Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z, tentokrát ze svého soukromého letadla. To jsem si pořídil za peníze z YouTube videí, protože mám tolik odběratelů a takový prachy mi z toho jdou, že jsem si mohl dovolit tohle krásný přepichový letadílko. Mám i nový počítač a strašně drahou flašku vína. Právě letím do takového malého tropického ráje, ten jsem si mimochodem taky pořídil za peníze z YouTube. Jsme, koukám někde v Tichém oceánu a piloti tady zrovna se snaží dostat skrz nějaký turbulence, když nevím teda jak vidějí přes ty strašně zasviněné okna, no to je zajímavý. Ale my si asi zatím uděláme koktejl. Než teda tam doletíme, tak možná bude chtít víc koktejlů. A evidentně to je flambovaný koktejl, protože mám s sebou zapalovač, což je strašně bezpečný na palubě letadla, ale proč ne, tak si zapálíme. Zapálíme si koktejl, napijeme se. A hoši, vy to tady asi zvládnete beze mě, ne? Já jsem stejně teďka pil, takže nemůžu řídit. Protože přece miliardáři si dají vodu a řídí to letadlo sami. No, já jsem evidentně asi jenom milionář, ale myslím, že spíš praví miliardáři si dají klidně i ten chlast a pak i klidně řídí to letadlo sami. No nic, pojďme se sednout. Pojďme si sednout a asi si něco zahrajeme, ne? Nebo, no i když v tomhle. Ta fuck. No, to si asi nic nezahrajeme. Hlavně kvůli tomu, že už nemáme ten počítač. A asi jdeme trošku k zemi. No. A možná i trošku ke dnu. Tady budeme muset asi padnout pryč. To se nějak... Ale tady koukám. Tady je raft. Tak na něj vylezeme. Já jsem to chtěl říct, že u té turbíny to není zrovna dvakrát dobrý nápad se pohybovat. A co teda, kde teda, hele, rybička. No a další, máme pádlo, tak, hele, ostrov, máme pádlo, máme člun, tak se pokusíme tady dopádlovat na ostrov. A jak to tak vypadá, tak jsme trosečníci. Asi jsme teda přežili jediní, jak to tak vidím. A vypadá to, že to bude muset nějak tady asi přežít. Ale já můžu pádlovat i na suchu. To je super raft. Tak to myslím, že stačilo. No. Tak to je krásný. Teď by bylo asi třeba nazbírat nějaký suroviny, protože jestliže všichni znali viděli trosečníka s Tomem Hanksem, ne? Tak musíme si udělat nějaký ohýnek. Až padne tma, tak tady asi neuvidíme ani ni. A hele, krab, to se možná bude hodit k jídlu. Je tady ještě něco. Je tady spousta krabů. Si uděláme krabí polívku pak. Tady jsou, hele, palma, to bude moct asi pokácet. Tohle to asi ne. No. Co tady ještě máme? Hele, co je tohle? Hele, truhla. Co tam je? Aha. Tady. Světlice. No výborně. Světlice, to taky není špatný. Třeba s ní budeme moct pak dát vědět někomu, jako že jsme naživu. Ale shooter. Shooter. Klacek. Shooter, klacek. Klacek. Tak zatím nacházíme samý klacky a šutry. Z toho bude muset jít něco udělat. Sardinka, sardinko, můžu ji ulovit?
Je. To je super. To je super. No, nebudem to... Ale to, co to bylo? To nebylo nic. Dobrý, nebudem to přehánět, ale tady máme ještě další shooter. Tak, kde se jakože usídlíme tady? Ale a další shooter. Samý shootery tady jsou. A tady další shooter. To je krásný. A další klacek. Si budeme moct pořídit nějaký obchod s klackama a s shooterama a prodávat to tady sardinkám a krabům. No, možná bychom se mohli usídlit třeba tady. Tady to nevypadá úplně blbě. Tak, co všechno máme? A to vyhodíme. Máme tady nějaký klacky, tady máme další klacky a máme šutry máme. A máme další šutry. Tak, co z toho můžeme udělat? Můžeme z toho udělat akorát tak ten, jak se tomu říká, oheň, ohniště. No. A můžeme, hele, máme nůž. Co s nožem? S nožem pokácíme strom? To je asi nadlouho, co? S nožem to je blbý. Kácet stromy. Tady ještě šutr. Výborně. A je tady ještě něco, co by nám mohlo tak nějak jakože pomoci. Ale tohle je ta kytka. Tak to. Aha. Mám nějaký provazy, nebo co to je? Můžeme zabít teda toho kraba, ale nic, vezlím, jo, ale můžeme. Tak zabijeme takhle dva kraby a vyzkoušíme pak, co s nima. Ono bude asi potřeba trochu, ale další shooter. Ono bude potřeba asi je trošku tak nějak jakože zpracovat tepelně. Tak, co tady máme? Máme tady teda provazy a máme tady dva kraby a máme tady ještě dva shootery. A co z toho můžeme udělat teďka? Můžeme si udělat sekeru a můžeme si to udělat kladivo. Sekeru. Máme, ne, to jsem nechtěl vzít. Zahoď to zase. A můžeme si to udělat teda kladivo. Výborně. To můžeme takhle přesunout bokem. Zatím ho asi potřebovat nebudeme. Zatím si vezmeme sekeru. Můžeme ještě něco udělat? Jo, můžeme udělat to ohniště. Tak, to si dáme třeba sem, proč ne. A tím zapalovačem ho zapálíme, ale to asi ještě dělat nebudeme. Máme poledne skoro. Nebo dá se tady nějak zjistit čas? Já myslím, že nějaký hodinky jsem slyšel, že by tady měly být, co to je. A půl dvanáctý, 83 stupňů Fahrenheita, přežil jsem 0 dnů a je 26. dubna. A tady mám ukazatel zdraví, jídla a asi vody, takže to musíme zřejmě udržovat na nějaký úrovni, abychom teda jaksi neumřeli. Tak, pokácíme zatím nějaký strom. Pokácíme tady strom a pokusíme se zjistit, co z toho jde. Kokos! Máme kokos! Přidáme ho do sbírky. Ale my můžeme takhle hýbat s celým tím. To je super. Počkej, moje kladivo. Kladivo hoď zpátky. To se moc nepovedlo. No tak nic. Ještě. Tak, pokácej to. Tak. To budeme muset zpracovat asi na nějaký menší části. Aha, to máme polenu. Tak to ještě dál zpracujeme. Hele, tady je další kokos. Tak ho přidáme do sbírky. Ne, to není další kokos, to je ten furt jeden a ten samý kokos, který se mi skutálel dolů. A jdem dál kácet.
a dál kácet. Koukám, to stavění tady bude asi trochu nadlouho. No tak, co by člověk chtěl s takovouhle improvizovanou sekerkou. Tak, a tohle to ještě taky musíme nějak zpracovat. Asi jo. Z toho bychom mohli mít přesně tohle. Ty listy palmy. Z toho by se pak mohlo dát něco vyrobit, jakože nějaký obydlí nebo něco takového. Máme tady. Máme dřevo. Tohle si teda dáme to tady asi, budeme to kácet tady u toho, ať to máme všechno na jednom místě. No kácet, zpracovávat. Ať to máme všechno hezky u sebe. Tak. Všechno to pokácíme. Pokácíme. Zpracujeme. A co se nějak zatáhlo? On je tam... Aha, on je tam mrak. Zvláštní. Tak. A... Ještě tuhle tu. Ještě tohle to polínko. Tak, výborně. Co s toho můžeme udělat? Nic. Furt to samý. Zmiz. Tak. Máme to kladivo. A tady máme ještě tyhle ty. Tak to dáme na to všechno. A furt můžeme udělat jenom ohniště. Tady máme ještě ty čtyři. Co to kladivo? Kladivo je... nastavení. Nastavení a tohle je nakácení stromů, jak už jsme zjistili. Tohle zatím teda asi nepotřebujeme, tu světlici tak si nebudeme nechávat v tom. Tak a když si teda vezmeme to kladivo, tak bychom měli mít nějaký základ, nějakou základnu, něco. Aha! Uhu! Kam to postavíme? Jo, my to můžeme jako zvyšovat a snižovat, to je zajímavé. A postavíme to teda kam? Tady to nikam, tady to můžeme, no, ale to je docela takový malý, jako z toho nebude moc velký obývák nebo něco takového. Asi co? Abych to dal sem třeba. Víš, aby kdyby náhodou jakože přišla nějaká přílivová vlna, tak aby jsme se hnedka neutopili. Jo, proč ne? Hele, kámen, dobře, kámen se hodí. Co můžeme dělat dál s tím teda? Můžeme postavit další foundation. Aha! To můžeme takhle navazovat. Hohoho! Což je šikovné a došlo nám dřevo, což je nemilé. Máme šutry. Co s šutrama? Kolik jich máme? 3, 4, 5 a dva mrtvý kraby. 5 šutrů a dva mrtvý kraby, máme 6 šutrů. 6 šutrů... Fire pit. Aha, to ono by to chtělo vidět dřív ty recepty, jak to vytvořit, ale... Ne, až když už to můžeme vyrobit. máme to, máme takový hezký ohniště. To je paráda. Nemůžeme třeba vyrobit jako víc kamenů? Jak si kliknu? Ctrl, Shift, ne, Alt, ne, Cčko. Co to je? Ne, to je furt to, tady se krát. Počkej, já asi bouchám do té... do té základny. Ne, tak asi nemůžu vyrobit víc kamenů z kamene. A, no, potřebujeme dřevo nějaký zase. A, tak pokácíme tady ještě tenhle ten. Tak, hurá, už jsem se lekl, že to nekácí. Že se mi stupila sekera. Ale máme další dva kokosy. Paráda. To pokácíme. Třeba se to bude zkrátit takhle, že tohle se, ta vlevo se hnedka odpojí od toho. A odpojilo se tohle akorát.
Tak možná se odpojí. To se odpojí tak jako tak. Tak to moc nejde zkracovat nějak to kácení. Stejně musím tohle to pokácet. Zase se nám nějak, kolik je hodin vůbec? 4 hodiny. A začínáme mít trošku hlad. Trošku hlad. No tak pak vymyslíme, jak uvařit ty kraby. A pak moře je plný sardinek. Tak třeba půjde udělat i něco s těma sardinkama, nějaké chytit nebo něco takového. To by taky mělo jít asi, ne? Tam nejsou jenom pro srandu králíkům. Tak. Už se začíná teda pěkně zatahovat. Ja, kam padáte, hoši? Kam padáte? Ještě zpátky. Ještě zpátky sem. Tak. Ještě tohle z toho. Pak si vychutnáme západ slunce. A zapálíme asi, až se úplně setmí ohýnek. Tady máme sluníčko, hezky nám zapadá. A tam koukám vzadu je další ostrov nějaký. A tamhle je další. Tady jsou všude ostrovy. Tamhle je ostrov. Ten vypadá docela blízko. Tamhle je ostrov. Tamhle je ostrov, ten je daleko. Tenhle, ten je taky poměrně daleko. Ale tenhle vypadá blízko. Haha. Třeba bychom tam mohli zajet a podívat se. Ne, vlastně to kladivo potřebuji, že jo. Tady kokosáky, vyházíme kokosáky. A tím kladivem vlastně můžu stavět. Aha, já můžu postavit support, jako podporu. Zeď a střechu. Co potřebuji na zeď? Na zeď potřebuju 2 ty palmové listy a 4 ty klacky. Na střechu potřebuji 4 palmové listy a 4 klacky. A support je jenom jedna ta tyčka. A základ je 8. Wow, ok. Tak když si dáme takhle. Aha, já to můžu takhle. Aha, to je dobré. Dáme si teda základ. Ne, foundation, ne, support. Tak. Support. Tak, máme. Začíná se nám to rýsovat. A střechu. Střecha se nám nějak nechce postavit. Jo, ona je jenom takhle jako na tu. Jo, takže já potřebuji ještě tady support. Aha, už se nám nějak začíná stmívat. Takže vyzkoušíme. Aha. Akorát nějak nám mizí kouř. No nic, je to beta verze, tak je to. Jsme se dostali na beta ostrov. A co s těma krabama teda? Ty budeme muset jako nějak kliknout na ně, jako nemůžeme. Nemůžeme zapálit. Můžeme zapálit tohle? Taky nemůžeme zapálit. Tohle to můžeme zapálit? Ne, to nám nabízí stavbu. Nechci stavbu. Tak. Ne, já nechci ani ten zapalovač. Tak. Když to nemůžeme zapálit, tak to budeme muset dát do ohně. Aha. Ono to jde dát. Je takhle, ono to jde dát přímo do toho ohně a ono se to peče. No výborně. A já jsem chtěl postavit ještě teda ten support. Support lesbians jsem chtěl postavit. Můžu postavit support takovejhle? Střechu. Jo, ne, ono to potřebuje oba ty. Aha. Takže potřebuju ještě tady ten support. Tak.
Tak, tak, tak. Ve střechu. Máme střechu. Máme střechu. Máme oheň. Máme kraby, ale s krabama se nic neděje teďka. A, aha, uvařený krab. Uvařený krab. Aha. Je to jeden serving, jedna porce. Teďka, máme dvě čárky chybějí. Najíme se. A jedna čárka chybí. Co ten, tady ten krab, ten nějak vypadl z toho. Ne, tak nemůže být. Aha, můžeme dát jenom takhle. A už je hotovej. Jamka. Akorát to zní trochu, jak kdybychom si kousli do jabka. No. Akorát budu muset vymyslet, jak teda se tam dostávat do té chatky, protože jsem to dal nějak moc vysoko. Když vyskočím, tak se taky nic nestane. Já se tam nedostanu. To musíme nějak vymyslet. Ale myslím, že tam jsou nějaké bublinky. Myslím, že pro tuhle chvíli by to asi na ostrově stačilo a my se zase uvidíme někdy příště. Já mám pocit, že v nejbližší době odsud asi nikam nepůjdu. Takže jo, díky za pozornost a někdy příště. Čau.